Hey guys, já vás moc vítám u dnešního vlogu. Vůbec jsem ten vlog nějak neplánovala, je to prostě jaký spontánní, prostě jsem se teďka rozhodla, že vám natočím vlog, protože dlouho, dlouho, dlouho nevyšlo nový video, ještě jsem vám chtěla popřát šťastný nový rok. A protože nevím, jestli úplně vyjde to video z nového roku, jak jsme byli s Tadášem na Silvestra v tom hotelu v Brně od Orej, to jsme dostali vlastně jako poukaz k narozkám. A dneska už asi 14. ledna, takže nevím, jestli ten vlog má jako vůbec cenu vydávat, takže asi tak. Včera jsem se dělala tyhle ty růžový nechty, mám všechno jako, všechno jsem se dělala sama doma, máme na tu sadu od Nanny Nails. A teďka jsem si šla dělat kavčo, takže vás vezmu sebou. Tohle to tričko mám zase káče, hrozně se mi líbí. My se teďka s Tadášem jsme si dali takový Harry Potter maraton, že jsme se koukali jako na Harryho Pottera spolu. Takže nevím, hrozně mi to připomíná, nebo prostě dává mi to vibe Harryho Pottera, nevím proč. A byla jsem se dneska vyměnit septum za zlatý. Ty kuličky jsou trošku větší, dala jsem si už i zlatý náušnice, takže to hezky mečuje. A tohle se video bude prostě taky jako kecací. Něco na pohodu třeba, když si budete uklízet pokoj nebo vybírat z outfit do školy. Takže se jdeme udělat kavčo. Ještě jsem vám teda taky zapomněla vlastně říct, že jsme na TikToku dosáhli 100 000 sledujících, takže jsem byla úplně šťastná a moc vám za to děkuju. A bylo to úplně prostě Měla říct, já jsem dneska v tramvaji potkala nějakou holčinu, která prostě mě poznala, koukala na mě a já jsem se na ní tak jako pousmála, ona si vedle mě pak sedla a prostě jsme si povídali třeba 10 minut a bylo to strašně fajn, já jsem to teda všechno dávala takhle jako na stories, na Instagram, mám jí Kristýnka, to je ten můj druhý Instagram. A prostě udělali jsme si i fotku a je to prostě hrozně roztomilý a strašně mě to potěšilo, protože jsme si prostě pokecali, takže jsem ráda a bylo to hrozně moc příjemný. Takže prostě, když mě někdy vidíte, tak se vůbec nebojte přijít, já si s váma ráda popovídám, uděláme si fotku, třeba i TikTok a jdu si dělat to kavčo. Málo. Ale nevidíš. Ještě se tam hodíme. Ledík. Uj, uj. Ňoni. Nebo ňoj. Já nevím vůbec, co to je. Ňoni. Mňam. Ne, tohle je fakt dobrý, ale. Jako musíme si někdy koupit z internetu, takovou tu, taky ty berry. Kouká, jak to ale jede. No, tak vůbec neřeší rukavice ani roušky. Mám hlad jako prase. A jdem hrát Fortnite. Klasika. Takže, jdu číst. No, Wendy poslal do skupiny tohle video. Aha, no prostě tam jsou holky, že oni prostě dali... A klidně se mě pomluvejte, že se urážím kvůli každé piču... Ale mám k tomu důvod. Ježišma. Niki má prostě ve třídě takový jako zvláštní lidi, který si myslí, že jsou strašně vyspělí a prostě můžou pít a kouřit a všechno a připadají si hrozně hustě. Doháje. A ty tady za Niky jako odepisuju, že ta týpečka prostě neumí M, E a M, E psát, tak jsem jí tady napsala, že mně je to U. Sprostý slovo, jakože jsem jí opravila. A pak jako napsala, že ji nemusíme opravovat, já jsem jí odepsala, tak píš alespoň gramaticky správně, když nás rotíš, takže si tady píšu v její skupině s kamarádama. Jdeme bomby. A Niky. A jdeme Fortnite. Tak právě tady u Niky na tabletu připravuju náhledovku. Nevím, jestli vy ji vidíte už takovouhle, jak vypadá. Nebo... nebo jsem tam dala nějakou jinou, ale tohle se mi hodně líbí, takže já si použiju tuhle. A ještě hrajeme teda Fortnite. Povídáme si a tak. Niky byla první. Děkuji.
jdem si udělat late night snack. Granolu. Je to tohle ta granola od Bonavita. Je to strašně dobrý. Já strávám s jogurtem, nejký si to dává s mlíkem, ale je to fakt mňamka. Velice nice hairstyle. Fakt se mi líbí to tričko, je hrozně moc fajn. Je úplně super. A jdu se odličit. Vykoupu se až ráno. Umyju si vlasy, vysprchuju se. Abych byla pořádně čistá. A zítra jdeme na oslavu mý sestřenice, která slaví rok. Takže úplně miminko. A pak jdu s kamarádkama ven. Protože bylíme každá jako jinde, takže se zase uvidíme. Jsem hrozně moc ráda. A tak no, já už půjdu se odlíčit, půjdu biodermu na odlíčení, otevřu tamponky a pak půjdu spát, takže s vámi asi nejspíš ozvu ráno. Tak pa. Hey guys, dobré ráno. Já jsem chtěla vstát v 9, protože v 10.45 už musíme vyjet. Je 9.45. Včera jsem si ještě tady sloupla nechty, protože už mě začínají pěkně štvát a fakt se na ně asi zajdu, takže do kašlu. Ten jsem to fakt nějaký velký ty kuličky, ale nevadí, mám úplně nechutný, crusty, dusty vlasy. Musím si vyčistit zuby, udělat si skincare, umýt si vlasy, celá se vykoupat a pak se půjdu namalovat, takže teďka se vykoupu a pak se půjdu namalovat. Wow, kouzla, jsem sprchovaná. Jdu se vyfoukat vlasy a tak. Guys, není času na zbyt, mám třeba 35 minut na make-up. Ještě jsem vám chtěla ukázat, vůbec jsem si chtěla vyfoukat vlasy, protože tam teďka potřebovala jít někdy do koupelny. Ještě jsem vám chtěla ukázat, co používám na vlasy. Když se jako umyju a nepoužívám třeba kondicionér moc, tak používám tuhle tu vodu, kterou jsem dostala k Vánocům. Je to nějaká regenerační keratinová voda. Je strašně super. A potom používám tuhle tu masku na vlasy. Můžete ji buď dát na mokrý vlasy a ještě to spláchnout, nebo si to jenom prvnout jako do konečku a do té dílky vlasu to dělám já. Takže si to teďka ukážem. Nemělo by se prostě, já mám vždycky hrozný problém, když si nevyfénuju vlasy hned, tak se mi prostě dělají lupy a je to nechutný, asi vědí to prostě, ale musím si dělat make-up. Tak, sundám ručník, takhle ještě vysuším trošku. Vezmu si tu masku takhle. Je od Garnier, kupovala jsem ji v Rossmanu. Asi za 300. Je tam toho strašně moc, takže se to fakt vyplatí to koupit. A takhle to prostě dám do těch vlasů. Ta keratinová voda se může používat tak jednou až dvakrát týdně, takže si ji dneska nedám, protože nevím, jestli se to pomůže vrstvit takhle ještě na tu masku. A teďka si vezmu takovýhle sponečky, který jsem si koupila v DM-ku. A takhle se s tím sepnu a se mi to nalezlo do make-upu, ale tady ta část mi tam stejně bude líst, ale víte co? Vypadá to hezky a roztomile. Teď moc ne, když vypadám jak koule, ale nevadí. Jdem si udělat make-up. Thank you.
Je prostě třeba před pár dnama jsem si koupila na Alza tuhanstu žehličku od Eta a je prostě jako jenom, že se nabije a pak si můžete vzít sebou, je úplně skvělá, bezdrátová, fakt mi vyhovuje, ale vydrží, jako vydrží, šla spát, vydrží třeba 40 minut, takže to fakt musíte jako projet rychle. A jdu si vyžehlit vlasy a pak pojedeme už do Prahy odvíz Niky, ona jede s kamarádama na šutku, jenom do koupaliště. A já pak jedu už za holkama. No, jaká byla. Tak jedeme do Prahy. Jo. To tam dám. Jedi to jasný. Nedáš. To teda dám. Nedáš. Vůbec, ale že vůbec. Vůbec? Vůbec? Strašný. Vůbec ma to nezaujíma, hej. Spravaj sa kam ňono. Idiot. Idiot. Nevím, kde holky jsou. To bylo do vlogu, Lindo. Ještě. A pak bude tam dál. Tady v tom zrcadle se vždycky fotím, protože je úplně skvělý. Zdravím ze záchodu. Šla jsem na záchod, už jsme dojedli. Jsou teďka 4 hodiny a dali jsme si všechny fotky. Já jsem si tady chtěla dát takový gyoza knedlíčky, ale už je nedělají. Takže škoda. A dávala jsem si nějaký džus. A teď se budem asi projít a možná jsem kambaj. A pak si zajdu na nechty, protože tyhle jsem si dělala sama a dost mě vytáčejí, takže zajdu na nechty. Tím, že je sobota a do té prdele, kde já bydlím, nic nejezdí a jede mi to třeba až v 11 a teď je nějakých 8, 8:45 už, tak jsem si vzala Bolta za 300, což mi je přijde zase tak hrozný na to, že to je z Prahy a takhle jako o víkendu. Mám už hotový ty nechty, všechno vám řeknu doma, protože se asi posru zimou a je to dost. A hrozně mě mrzí, že jsem si zapomněla vzít tu kameru. Bylo by to lepší, ale doufám, že vám to jako nevadí. Chápete mě. Fakt mě to mrzí a už se to nebudu opakovat. Já už jsem teda přijela domů a už mám teda i kameru, aby ten záběr byl zase lepší, aby to video bylo takový příjemnější. Jela jsem domů Boltem, asi za 300, což mi přijde jako v klidu na to, že to je takhle ještě večer a v sobotu, protože do mý jako prdele, kde bydlím, nejezdí jako nic, jel by mi to asi až v 11, takže fakt super. Byla jsem na těch nechtech. Jediný mínus je ta cena, stále mě 1300. Byla jsem na Václaváku v Star Nails, myslím, že se tak jmenuje, když tak vám teda ještě sem. Hey guys, já teďka ještě akorát stříhám tenhle ten vlog, který vlastně uvidíte dneska večer, takže teďka jsem u rodičů a ta cena tomu prostě odpovídala. Já jsem si ten nechty nechávala sundat, bylo to ještě v centru Prahy, takže bylo to na Václaváku, ještě v metru to nechtový studio, takže je jasný, že prostě ty nechty budou dražší. To jsem jako nechtěla vůbec říct, že prostě už tam jako asi už tam jako nezajdu, protože ty nechty jsou fakt drahý a nechci prostě za každý jako nechty dávat 900 a 1300 a podobně. Takže asi tak. Ale jako ty nechty jsou moc krásný,
Fakt jsem z nich nadšená, akorát jsou fakt drahý. A jdem si udělat nějaký snack, protože mám hrozný hlad. Jdem si dát delamánek. Teď rozkrojíš si delamánek. Máslo. Namažeš. Šunku. Dáš si tam dva plátky. To je nějaký vařící ten TikTok. Budeme to dávat takový ty cooking TikTok vibes, jak tam prostě ty lidi cooking. Takový ty lidi, jak tam prostě vaří ty Češi i prostě a no a teďka tam kýdneš tohle a tohle a tohle a aby tě neseřvala máma, tak to uklid a takhle. A jdem. Přiklopíš. A prosím. Večerní snack a Luky dát by si dala tu šunku. Chceš taky tu šunku, no jo, mě to je jasný. Ty se bojíš ty kamery nebo co? Nedostaneš žádnou šunku. Počkej, tady máš maslo. Ček! A kdy? Hey guys, omluvte mě prosím, omluvte to prostě jak vypadám, je 16:12. Omlouvám se, že jsem dneska celý den nevlogovala, ale já jsem se spodila s takovýma bolestma, mám extrémní zimnici, hrozně mě bolí hlava, když si pšiknu, tak to je katastrofa, extrém, nech ty držej, ale je hrozná zima, půjdu si napustit vanu, vypadám fakt jako úplně před smrtí. Vypadám fakt jak před smrtí. Je mi strašně špatně, já jsem se ráno zbudila a bolela mě hlava, tak říkám mamce, jestli by mi neudělala cold rex. To je takový čaj, který má v sobě jako i balgin a tyhle ty prášky, takže ti to prostě hrozně rychle zabere. A ten čajk je docela dobrý. A tam jsou prostě nějaký vedlejší účinky toho, že vám může jako napuchnout hrdlo, tváře, prostě na průdušky, že se ti může hůř mluvit a dýchat. A já se zbudila, šla jsem za Nikolkou, já vám když tak potom pustím nějaký ty hlasovky, co jsem posílala Tadášu. A nemohla jsem mluvit, já jsem za ní přišla, ona ještě jako spala, tak jsem jí zbudila a říkám, Niky, já nemůžu mobil udrli v lulikce. A ona jako, co to meleš? A prostě jsem jí nedokázala říct. Že prostě já nevím, já jsem se úplně jako, že mi ochrnuli ruce nebo něco. Protože já jsem si vzala mobil do ruky a prostě mi takhle padal furt. Protože já jsem nedokázala s tou rukou nic udělat a prostě jsem jí necítila. Furt jsem jí měla takhle. A úplně jsem volala mámě, úplně jsem brečela, psala jsem Tadášovi. Úplně jsem měla nervy, že prostě já nevím, co se děje. A pak jako to ustoupilo, pak jsem usla na chvilku, pak jsem se zbudila. Pak mi začal úplně vibrovat celý red. Tak jsem si říkala, tak znova. A je mi strašná zima, celý den ležím. Objednala jsem se na PCR-ko zítra, je to možný, že to bude třeba nějaký omikron nebo něco, ale ona teďka karanténa je asi jenom na 5 dnů. Já jsem se koukala ještě na nějaký články, ale asi to nebude prostě omikron, protože tam jsou jako příznaky, že se úplně potíš a že tě bolí hlava a že zvracíš a takhle a mě prostě jenom bolí hlava, takže to je možný, že to bude prostě nějaká jenom viróza. A tak, ale prostě je mi strašně, hrozně mi bolí hlava, nemůžu ležet, protože když ležím, tak mě taky bolí hlava, když ležím takhle, tak mě bolí hlava. Napouštím si vanu. A začnu strašně čurat.